Jsi tam osmej! Tak ještě jednou, Crazy, nemáš být náhodou dole. Takže čau lidi, já jsem Crazy, teda Dips a vítám vás u novýho videa. Nazdar lidi, já jsem Crazy, teda Dips. A tady je se mnou Gamecase Gulmog. Ale dejte prosím vás tu. Proč mám dít aperuny? Vysvětlíte mi, proč mám aperuny. A proč já nemám skin? Nechci padám, že to takový jiný zvuk? Mně to přijde jako takovej trošku troj. Zaspíješ tím spíš hrozně hlasitý. Jo, jo. Tak ty jdeš nakonec na bot, ale ten si on asi fafukuje. Ne, okej, okay, tak já pro na to, on je na bot. Chytrý kluk. Jo, tak jo. Takže já jsem Wukong s healem na topu. A já jsem Zillion bez skinu, který by mě mohl mít legendární skin, kdyby nebyl debil. A dneska jedeme tryhard. Jo, ještě zapomněl říct, že tady je se mnou pan Mineros, který si teďkon koupil skin. Takže je na speedenej jak hovado. To fakt natáčí. Jo. Protože toto bude win game, že jo? Jo, jsem vrtok. On má vlastně sebe seká webka, ale znáte to, ne? Jo, on má i webku. To si jo ne. Je, já vás to říká člověk, který nemá. Tyvo. Mám jí, ale na notebooku, hele. Blučka. Viděl jsi to tady. O, prosím vás, ignorujte to, co tam někdo hraje, prosím vás, jo. Pokud slyšíte nějaký zvuk teďko. Nejlepšejší, kamošenka na věky. Říkám. Což je, to zjíháš prdel. Tak mě vyhodil, to je kokot. Tady já to pak pozor, já nebudu. Já mám lagy jak hovado. Ahoj, já jsem Zillion, na tohle Jackass. Já se jdu dej malfajtík. Jdeš od té farmy, zade. Víc sexy je AP malfajtík. Tak já to udělám jinak, děcka, já budu muset to omlet. Počkejte chvíli, já jenom tady takhle vypnu web, protože se mi to nějak moc seká, zapnu vám takhle si tady osu, aby vám tady hrála osa do pozadí. Ale víš, že budeme mít problém s autorskýma právama. Ale ne. Já tam mám samý pičoviny z Nightcoreu. Jeho? Nightcoreu. Aha, OP, OP. Ona má docela damage ta čupka. Potřebuju Genki na topu. Tadada. Protože... Ježiši Maria, ty vole, já jsem myslel, jestli jsi někde v prděli, že a ty kor tam půjdeš až na ten top. Počkej, ten stream bude z čeho, Šana? Zovka. Z Gulmíny, počkej. S Gulmínem? To je jakože nějaký čarodějník, nějaký jako bratranec hudný jeho, nebo jakože ne, what the fuck? Já mám postavu webovku jménem Gulmína. Ne, ne, jak to, začínám. Já jsem brnděl, slash. Já vím, no. Nepřítel padl. A nepřítel padlo, jo. K tvým nohám. SNAP! Jo, taková říct. Já nemám manu. Wukong bez many je k hovnu. To vám říkám já, profesionální Wukong. Tudududu. Aha. OK. Hele, ten Z je fakt Polák. Au. Au. Prej ten Z je takový Polák, au. Ale vidíte, jaký je Polák, no. Tororo, tororo. Když hraje. Aha. Zde. Ty vám tam hraje soundtrack z High School Days Day. Napište mi do komentáru, jestli víte, co je High School Days Day, mě to zajímá. To anime. Je to, to je kretén. To je takovej kokot. Vole, ne, je to kuchařka, ty vole, fakt, jakože. Je to jen tak. On na mě by vyčerpal dva summonery, hajzlo. Dá se to brát jako orb? Jo. Už se pro tebe jdu. Ale proč je šestka ten? Kdyby se chtěli, tak si můžeme udělat páteční večer jenom tím, že bychom si prostě společně mohli dívat na High School. Protože jsme prostě koukali jenom společně na High School, abych vám prostě, bychom to bylo jako společný, jakože to by bylo super, to bych moc chtěl.
Počkej, ty říkáš nám nebo fanouškům? Fanouškům, protože vím, že vás to nebaví. To je dobře. Leona bez anány, na tří keky to, na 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 na. Teď se vracím na lineu s potkama, s poťákama, takže teď rozkombíme čurku. Aha, pomlouvám se, toto není soundtrack z High School DxD, teda jako opening, to je ending, to je na konci, omlouvám se. Aha, spadl na server. Pecka! Jak tomu říkám stream? Manen, pokud. Tu, a teď vám tady hraje mě, I'm Hero, což je taky pěkný song. A to bude na jaký ten channel, Crazy? Na můj, teda na, na Gamekey sácky, já nemám jiný. Zatím plánuju, že bych zase začal... Začal bych natáčet na profesora biologie Minecraft. Jenom možná. Ty jsi vlastně profesor biologie, ty nejseš ani crazy, ty nejseš ani dips. Jsem profesor biologie crazy. Na profesorovi biologie říkám ahoj, já jsem profesor biologie crazy. Crazy ty! Ty jsi profesor biologie, o tom ani nevím. Ty vás kurv... Přiznání crazyho, vole. Crazy není opravdový profesor biologie. Jako já vím, že bych možná mohl být nějaký profesor, jo? Nesmíš se k němu přibližovat. On se přibližuje ke mně. Hele, dávám mi pánu. Ty jsi na dálku a on je skurvený buzerant, který vole, dokáže já zakladat pičoviny a když se tomu vyhneš, tak on je v hajzlu. Heroes are not standing for today, this is not a role. Tohle bude čistě, asi polovina tohle videa bude to, že budu zpívat. Ale jako mě to nevadí, pokud vám to vadí, tak se běžte kouzlat. Nám to vadí. To je mi úplně jedno. Jsi člen Gamecase, to máš ve smlouvě. Poslouchat crazy. No, máš, už jo. Já nemám smlouvu. To prdele, já jí nedal damage. Save me, just. Mě ani neřek, vole. Zase. Jo, to vám řeknu jeden takový příběh úplně úžasný. Já jsem hrál jednu z Lina AD Carry. Jo, já jsem jednou viděl dva frajery, který šli, co to bylo, Rice a ještě nějaký AP Carry, šli AD Carry, prostě úplně na botu, YOLO, yeah. YOLO bot. 12! Ultina. Dobrý. Ale, já vlastně mám ultinu. Kecáš, vole! Já myslel, že to je mixer, ty vole. To je pičovina, co jsem někam řekl. Ignorujte to. To byl luck. Věříte mi, že to byla? Ty jsi umřel? Cože? Proč jsi do ní šel, když jsi měl úplně minimum HP? Fak, fakt, ona tačuza jde do mě? Jde do mě? Ne, nejde. Nejdeš, ty jdeš, nejdeš. Polskej Zet tě zabijí. Ale i tak. Ale dobře ty. Ale nevím, jestli ten flag byl nutnej. A, tak tohle to má autorská práva, omlouvám se, tohle je vodu Foxy, tak to se omlouvám, to musím řeknout. What does the Foxy? Rozhodně neříct, nezpívám. Nevím, jestli to, nevím, jestli to slyšíte, ale to je, aspoň trošku byste to měli slyšet. Likam. What the Foxy? Mpravore, mpravory, rie. Ale oni, víš, že mě nezabil ten debil, ale zabili mě creepové. Já vím. Ne, měl jsem na to ještě ne. Já vím, ale kdyby do mě nešly ty skruvený creepové, tak se můžu vypadat na prostě. Tak. Cenzura. Píp, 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 píp. Jak kdyby oni neslyšeli nikdy z prostě slovo. Já vím. Prostě vás já mluvím furt prostě. Budeme fanoušky vychovávat hodně. Ne. Hezky. Co tady ty vole? Říká člověk, no tak ty jako ty to máš dobrý, ty se ani u toho blbýho autostu nelekneš, jo. Ten Zed posranej, on se ke mně nějak teleportoval úplně nějakou náhodou. Mám SS, jo. No.
Ledžux. Já mu dám tomu hajzlovi mě zabíjet, já ho zabiju na dálku. Ježíši Maria, zase slyším toho zmrda. To je hrozný, vole, ta jeho ulti nás je vždycky leknu, ty vole. To není obvyklý. Jestli někom chcípneš, tak jsi teda totální nuk. On má ultinu. Nemám, ale zabil jsem ho. Já jsem si právě že použil předtím a on si toho všiml. NE! Do prdele, do prdele! Fuck my life. Není to takovej Polák, jak jsem si myslel. Ani Poláci nejsou špatný, ale jen či někdo prostě Polák, vole, nuk, Polák, nuk. No tak většinou slyším papír dole, ty kantruješ mě, vole. No tak. My máme taky si, ano? Omlouvám se, že jsem nekom byl dost potichu, já jsem přemýšlel, jak zabít tu Nidalee, já jsem se nějak vůbec nepřemýšlel a totálně jsme to postral, jak jste se to viděli. Ale budu se snažit ji nějak zabít, protože pořád je to na tom topu 0-0. Takže nikdo z nás není feedlejší než ten druhej, takže což je dobré. Jenom ten mi to sere. Čadá. Ten se ty moc opatrnej na mě. A potom když si nedávám pozor, tak toho využije. Ta Kunda jedna plešatá. Genga by to chtělo. Ale jakože okay. ten Z má jenom botrek v 12. minutě, to není moc. Vždyť jo. SS. Pět vteřin do ultiny. Jo, já bych tam vlastně měl jít. Koho mají v džungli oni? Tristanu? Ne. Jo. Aha, OP. No tak, proč mi zdrhnul? Aha, tak tohle je taky chráněno autorskými právemi. Protože tak já nevím, jestli to mám pustit a... Nebo je tady von. Tak to bylo dobrý gang. Počkej, prosím tě. Bude ultina. Já taky mám ultinu. Bude flash a ultina. No, jo. On tady je Ezreal? Co tady dělá Gazreal? Asi už je to přestalo bavit. Jestli bych od samba. Oooo, konečně! Děkuju! Konečně jsme začali vyhrávat, vidíte to, je... Vidíte, jak jsme proskill Wukong. Já už bych taky potřeboval. Tak ty, tak nemu je nedávej. Já se beru jen tu spičnou, manu. Ty vole, on si prostě dává už bacha strašnej, vole, to je hajzl. Teď ti říkám, že je blbej nápad vzít z... Prostě to no, si... No ale já jsem nevěděl, že bere Zeda. Tak to si měl předpokládat. Aha, promiň. Ale musíš... příkřídu si ho beru taky. To je OP, no. No já vám se zlejo na akce vidět, jak to vypadá. Já taky, že jo. No ona už je tady dalí. What jinak když tak řekni story do toho videa. Trochu ono jde o to, že dneska měl podle toho, kdo přišel první tady k panu Minerosovi, tak to tomu on koupí Radom skin. Stalo se to, Radom. Že já jsem přišel jako první a řekl jsem, dej mi skin, jaká byla domluva. A víte, co se stalo? Pan Gulmok dostane skin. Ale já jsem ti říkal, že ti ho pošle. No a pan Gulmok, kdo chtěl mít vánočního Zeliana. Tak já nechtěl Zeliana. Aha, to jako s tím mušketýrem? Jo.
mušketýr je taky pěkný, že jo? Ale tohle není mušketýr, že jo? Tohle stojí asi trochu danáš, vole, než... No, tohle z Jiliana ale nedostanete jen tak, ale stejně jakože jsou takový smíšený pocity. What the fuck, co to bylo? Gučko? What the fuck, my jsme se prohodili. Ty seš, vole, kde ty jsi tady? Tady, vole. Furt mám větší damage, než má ona. Já ho zkusím napoukovat. User joined your channel. No. To je hejzlo. Já už vím, jak kombit tu Nidalí. No tak. Já nevěděl, že má... Co jsi měl na něm, jako? Dal bych na něj bombu. No já vím, vole, to by tě spustil. To není až tak slabý. No dobře. Má botterk, no. Je, hele, si on. Drej. Aha, tako. Ježíš, to je bomba na špatnýho. Určitě na mě fakt dal bombu? Ne. Jo, Zillion může házet bombu na kohokoliv. BITCH! Oh yeah, I win this lane, motherfuckers! Aha. Máš 2-0. No a co? Vyhrávám tu lineu. Čum na to, já mám větší farmu než má ona. Jo. Ne, nemám. Mám víc skillu než má ona, mám voturetu. Mám voturetu víc než má ona. Oh shit. Já jsem support. Seš no. Hej, co takhle help maličky? Aha. Oh fuck. Jdu vám tam. Oh shit. Počkej. Netka vám tam jdu. Já myslím, že tam... Patříš mě! A co když je to chlap si, on je to jako znásilníš nebo jako co? Guláši, ty se mu nevyhýbáš vůbec. Ale teď jsem se poprvý nevyhnul, vole. Pojď je to pušnout už. Dobrý ten zelený, ale on se musí na něj doučit. Omlouvám se, teďkon asi možná jste neslyšeli, možná jste neslyšeli celkově zvuk, nebo jste neslyšeli jakože to normálně, protože, ale nitka. Jo, kde je SS, vole? Já jsem mrtvej. Mám na něj bombu. Ty vole, kdyby ta Nidalee přišla blíž k němu. Jdu pro tohle piču. Se trochu bojím. Oni jede major. Helping. To mid potřebuje help. Jasně bych si back, ty vole, jezi. Jo, a myslím, že co tam máš říkat za písničku? Hero ke Sword Artu. Ze Sword Artu jako? Ne, to je Hero, to se ta písnička jmenuje, ne? Ta písnička se jmenuje Hero. A on je to jakože nějaký cover song pro to. Já se tý blbky bojím. Proč se bojíš Nidalee? Nemá hápe. Nemůže dávat burst pod to. Hej! Ty creeple! Kdo? To bylo na mě, co? Ne, to bylo na Siona, vole. Dobrý. Mám tam jít? Ne, ten Siona se chcípne. Tak pojď, kombinujeme toho Zera. What the fuck? Proč jsi dal ulti, no? Já jsem se nejdřív přitáhl, víš. A nevím, proč mi nefungujou spely. Ale jako okej. Okay. Já mám dobrý burst docela. Kurva. Já prostě ten kill nedostanu. Proč jde po mně ten kokát? Play jukes. To nebyl juke, já jsem dělal rychlost. No teď jo, let juke. Hele, redko. Tak proč pro ní u ní nezůstal, když jsem měl bombu? Pro ní pro. Já nemám manu už, chápeš, abych se mi nějak nedal, aby si nemohl jen. Pomoc, pomoc! Tak jako plácek. Žuši! Dík. Díkec. Moje první smrt. Já budu plakat. Já vám tam byl, pojďte ke mně. Jinak za pár dní můžete očekávat buď stream zase, další rekapitulaci našich týmů. No, děkuji, že to nechal. Jo, buď Magic Staru, nebo Diablo Devils.
A nebo nějaký let's play můžete čekat, nebo nějaký gameplay z našeho hraní můžete očekávat asi. Někdo mi píše na test, tak si to přečteme. Pokud mi spadne krve, tak uděláme giveaway na... Co? What the fuck? Tento proběh. What the fuck? Pokud mi spadnou krve? Já si to hodit mě, ty debile. Já vím, já jsem se netrefil. Co to je giveaway? Já mám na tohle skillshoty. Počkej, už to máš, to budeš mít. Necháš mi, jo? A na něm bombu, zdrhej. No už mu cípne. Utíkaj, utíkaj! Ok, pokračujeme, nebojte. Další pěkný song, který můžete poslouchat, je to pěkný. Co starý měl crazy o tom, že... Říkám, co starý měl crazy, že mi seru mate? No sereš mi. Vidíš, jsme tady čtyři, tak, se, tak už to nesereš. Ne, děláš to docela dobře, ale začakuju, no, prostě si proti němu neměl šanci, že? Pentahill, co to je Pentahill, prosím tě, vysvětli mi to. To je Pentahill. Pentahill, vole nějaký. Budeme dělat pizzu. Tak a běžím. Čau, Sione, čau, bye. Běžím nám, já jsem to říkal. Je, čau. Dobrý. Lajuks? Lajuks? Toto už můžeš vybrat jako žuk kvalitní. Kávo, už chápu, jak jsem na to. Ale toto už nebude kvalitní. Aha! Aha! Ale jsem změnil směr. Aha, já jsem dělal zase do nich, ale... Rozběhneš se do nich? Máš bomb? Ví? Já jim jdu dozad. Ach jo, nebou, ne. Tak mohu zůstat u farmy, já ti mám aspoň farmu. 8, 7, 6, do čeho mám kurva jít? Hej! Proč jsem se flashnul? Da flash! Dostaneš, jo. Dopad! Boom, hej. Mrtko! Tak to, že vlastně Sion je vlastně obživnul, já myslel, že Sion umřel, ne, když ho zabil Jarvan, ne? Zdrej! To je taky dobrý song tohleto, děcka, to si taky poslechněte. Na tohle čekám už dlouho. No pojď, no jo, pro věček, no. Ty vole, nezdrej mi! Aha. Já si jdu pro Blue. Ne, nejdeš. Jo, jdu. Hej, Tristana. Tristana. Back je kdo? No, komu se chce? Já jsem vidář. Ty vole, jak já jdu. Jako, já si myslím, že vole. Já jdu, neboj. Ne, rychlejší, no, ale tak jako, že i tak. Já nemám boty, vole. Já musím vyžít z toho tak. Jaký má damage? Já mám větší damage než jejich ID carry. To je dobrý. Hej, nějaký sloubni. To nemám. Mám jen zrychlení. To jsi OP. Ty to funguje obráceně, když na ní dáš... Tak to jí to zpomalí. No, já jsem to dal na sebe. Ty jsi kokos. Hlavně. Pojď. Hele, Nigga. Nigali. Pojď. Flashne se? Ne, on to zvládne. Vole mi ji nedožene! Dože ne. Běž tudy má, no, přesně tak. Ne, to jsem nemusel běžet tam tudy. Ne! Ty, proč to flashnul, ty vole? Já jsem chtěl kill, ale tak tady to jsou tady nějaký random flashe, vole. Nejdřív já. Hej, si to nechceš vidět, jak to vyžeru, bitch. To byl vyžer. Aha, nida. Já, no to byl můj kill, kokote, proč se směješ mýmu killu? Čučo. To je na čučo! Já ti tak na čuču, hele drak, myslíte, že dám solo draka? Jo, za chvilku budu feednutější než Zed, ale on má o dost lepší farmu než já. No tak mi sem určitě pojď. Já nechci dát sám. Hodinář už letí. Tak polez hodináři. Nedal bys ho sám, upřímně. Asi ne, ještě. Ještě nemám takový damáž. Budou boom. Zedík, nám sem jde.
Zedník. Zedník. Já znám jednu Minecraftovou sérii, která se jmenuje Zedník. Asi jo, Shinon, vole, chcípa. Shinon, jo. Tak by si měl zachránit jako správnej Kirito. Máš za sebou Tristanu někde, jo. Co to dělá ta Tristana do prdele? Tak to je nejvíc OP Tristan, jakou jsem kdy viděl. Jak jsi zabil tom bombičku. Čau! Ale to jsou teda mrtě zvuky, jak on. Takže pokud se vám dneska video líbilo, dejte like, vyhráli jsme to. Takže zatím, čau.